Zájem o doplňující otázku? Není tomu tak. Pan kolega Koníček v tom případě, bude to poslední interpelace na pana premiéra, na kterou se dostane podle vylosování. Prosím, pane poslanče, máte slovo. Vážený pane premiére, kontrolní výbor dne 15. října 2015 ke kontrolnímu závěru číslo 12/08 programy průmyslové spolupráce přijal usnesení číslo 146, ve kterém požádal předsedu vlády, aby do 30. listopadu 2015 sdělil kontrolnímu výboru postoj vlády k využití programu průmyslové spolupráce. Usnesení vám bylo doručeno 20. října 2015. Když nebyl postoj vlády ve stanoveném termínu na kontrolní výbor doručen, upozornil jsem vás na to dopisem dne 10. prosince 2015. Dnes máme 28. ledna roku 2016 a na kontrolní výbor nebylo stále nic doručeno. Můžete mě, pane premiére, vysvětlit, jak pracuje úřad vlády, když ani po 3 měsících není schopen na kontrolní výbor doručit požadovaný materiál? Děkuji panu předsedovi kontrolního výboru, poslanci Koníčkovi. Pan premiér jistě připraven. Prosím, pane premiére. Děkuji, vážený pane poslanče. Jediné, co mohu říci, že samozřejmě nechám prověřit korespondenci mezi kontrolním výborem a úřadem vlády, tak abych tedy zjistil, v čem je problém a proč nebyla zpracována příslušná odpověď, zejména pokud jste v prosinci loňského roku tuto věc urgoval. Samozřejmě úřad vlády nemůže zaujmout stanovisko za vládu. Předpokládám, že jsme se obrátili v této věci na Ministerstvo průmyslu a obchodu, které je v této záležitosti gesční, takže já prověřím tuto korespondenci a odpověděl bych vám potom následně na tuto vaši ústní informaci formou písemné odpovědi. Děkuju.